Národní nesoutěžní přehlídka mažoretkových skupin už má v Hradci Králové dlouholetou historii. I letos se v rámci královéhradeckých krajských dožínek u hlavního vchodu na všesportovní stadion v Hradci Králové představily stovky mažoretek z celé České republiky a bylo se skutečně na co dívat. V pódiových skladbách se představily týmy z celé České republiky, a to od čtyřletých mažoretek až po dospělé. Odkud jste přijeli, kolik vám je let a jak dlouho tenhle sport děláte? Z Lukavice a já už dělám 4 roky. A baví tě tenhle sport? Ano. Nádherné kostýmy, dokonalá synchronizace pohybů i radost ze cvičení přilákala na vystoupení pořádnou masu diváků. Jsem se dřív pohybovala nějak a záma mi chodili v těle cvičně mažoretky v dětství, tak se jako jo, no, hezký. Je to dobrá motivace ke sportu? Určitě, protože děti poslední dobou toho moc nedělají, tak hlavně, že něco dělají, no, pohybujou se. A určitě je to baví, jinak by tam nechodili. Mezi vystupujícími byly i kolektivy, které se pravidelně účastní šampionátu České republiky.